Fakulta sociálních studií letos slaví 25 let. Rok se s rokem sešel, Martin odjel na Erasmus a my vás s Káťou vítáme na dalším dni Fakulty sociálních studií. Letos fakulta slaví 26 let a to ve velkém stylu. Je plná studentů, dobrého jídla, pití a sportovních aktivit. Tak se na to s náma pojďte podívat. Již tradičně program odstartoval slavnostním předáváním cen děkana a inocence Arnošta Bláhy. Na své si přišli fanoušci sportu. V atriu se uskutečnil turnaj v pingpongu, v aule pak v badmintonu. Nechyběla ani soutěž v běhu do schodů. Kdo chtěl poznat všechna zákoutí fakulty, mohl jít na její komentovanou prohlídku a podívat se až na střechu. A pokud někomu vyhládlo, stačilo vyzvednout si žeton a mít tak nárok na jedno jídlo zdarma. Před fakultou totiž stála pec na pizzu a grill. A teď už pojďme k tomu nejpodstatnějšímu, a to jsou studenti a zaměstnanci fakulty. Kdo z nich zná fakultu nejlépe? Kdy byla založena FSS? Tak to přenechám kolegovi tady. To jsou takovýhle otázky. Jo, to jsou takovéto otázky. Já se strašně omlouvám všem. 1993. Vznikla k 1.1.1998. V 50. 60. letech. Kdo byl prvním děkanem? Ivo Možný. Pan Balík to asi nebyl, že? Petr Fiala to nebude. Podle mě to byl celou dobu Petr Fiala, je celou dobu až doteď. Pan profesor Ivo Možný. Je to možný, jo? Je to možný. Jaká katedra byla založena jako první? Medicína. Katedra, cože? Žurnalistika. Sociologie. Katedra politologie. Je to politologie. Byla to sociologie. Kolik tady studuje lidí? Přes 10 tisíc? 4 tisíce. 4 tisíce. Myslím, že 15 tisíc. Kolik kateder má fakulta? 7. 7 kateder a 3 instituty. 13. Politologie, mezinárodní vztahy, nic víc neznám. Možná žurnalistika, jo. Jo, budete muset hodně stříhat, že? No jo.